Zdravím vás, přátelé. Já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a mně se v noci hodně často zdává, že po Praze jezdí auto a odvážejí lidi na psychiatrii do Bohnic, tedy sem. Tak jsem to tady přišel prozkoumat, jak to doopravdy je, a tu se podívat dovnitř a pak vám natočím další video uvnitř přímo z Bohnic. Lidi, tak se zatím mějte a čus.